Takže už nám to všechno běží, takže nyní se nám připravuje Bolevec. Bolevec se nám jde připravit předběžně Manetín A a ale teď vidíme přípravku Kožlany. Ano, všechno nám běží správně, jak má. Takže přípravka Kožlany, bude následovat tým Bolevec A, potom Manetín, Bučí, Horní Hradiště a Kazněhov, abychom věděli, jak jdou týmy za sebou v druhých pokusech. Takže Manetín, Bučí, Horní Hradiště a Kazněhov, ještě před nima Bolevec A. No a máme za sebou útok týmu Kazněhov Kožlany 45-89, takže Kožlany zaběhly 45-89. Takže máme tady Bolevec A, který dosáhl v prvém pokusu 29.60 a průběžně je to 10. místo.